Můžeš. Takže jsme ready, jo? Jo. Pindě eškere. Mám rád knedlíka, kašlu vaše pupíky. Mám chlupatý pupík a sežeru vám knedlík. Mám velké břicho, můj rep je bracho siko. Jsem tady největší hvězda a je mi tady bezva. Mám potetovaný ksicht a taky velký břich. Všechno to začalo, když jsem byl batole, dala mi knedlíček, už